Nový typ kamery nepotřebuje externí napájení, mořští ježci jako inspirace pro vývoj superpevného cementu, do vesmíru se chystá nový lovec planet a s dvojí kvalitou potravin v Evropě bude konec. Zdravím přátelé, já jsem Parky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterým se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Však to znáte, jdeme na to. Vědci z Michiganské univerzity představili nové řešení miniaturní kamery, která dokáže nejen snímat fotografie, respektive video, ale také nepotřebuje žádné externí napájení. Samotný snímací čip totiž zároveň funguje podobně jako solární článek. Vyvinutá konstrukce, postavená na standardní technologii, využívá dvou vrstev. První přední vrstvu tvoří pixely detektoru záření, které zachycují světlo pro vytvoření obrazu. Skrze tuto vrstvu diod ale prochází zbytkové světlo, které dopadá na solární články. Prototyp je schopen při běžném slunečním dni snímat obraz rychlostí až 15 snímků za sekundu. Podle obrázků můžeme vidět, že kvalita není nijak skvělá. Když však vezmeme v potaz velikost prototypu, která je méně než 1 mm, tak jde o úctyhodný výsledek. V budoucnu bychom se tak mohli dočkat vylepšené verze s vyšším počtem snímků za sekundu nebo třeba větší barevnou škálou. Posledním problémem tak zůstává zajištění bezdrátového přenosu dat. Tým fyzikálních chemiků z univerzity v Kostnici se nedávno dopracoval k praktickému objevu. Cementu, který je vysoce odolný vůči mechanickému narušení, konkrétně pak prasklinám a frakturám. Tento upravený materiál je inspirován ostny mořského ježka. Ty jsou tvořeny vápníkem, který je obvykle dost křehký. Reálně však měkká vrstva transformuje destruktivní energii a rozvede ji po větší ploše, čímž je limitováno poškození. Cement obohacený o nanostruktury si tak vede podobně jako ježkovy ostny. Dle vědců je možné s pomocí tohoto cementu vystavět sloup vysoký 8000 metrů, tedy asi 10x výše než současná nejvyšší stavba světa. Teprve pak narazíme na bod, kdy se materiál začne hroutit svou vlastní váhou. Jedná se však o experimentální práci, ze které v současné době neplyne okamžitý výsledek pro stavební průmysl. V příštích dnech by se měl na oběžnou dráhu Země vydat teleskop TESS. Ten bude hledat planety u hvězd vzdálených stovky světelných let. Do vesmíru jej vynese raketa Falcon 9 společnosti SpaceX. Do značné míry se bude jednat o následníka teleskopu Kepler, který již po 9 letech dosluhuje. TESS se bude zaměřovat na studii velmi jasných hvězd, kde Kepler neměl dobré výsledky. Bude tedy studovat především blízké hvězdy. Zatímco Kepler objevil tisíce planet, TESS bych podle očekávání měl objevit desítky tisíc. A poslední zprávou je, že Evropská komise vyhověla zemím, které poukazovaly na dvojí kvalitu potravin na evropských trzích. Co je dvojí kvalita potravin? Toto znamená různé složení totožných výrobků v jednotlivých zemích. Například český průzkum potravin z roku 2017 ukázal, že třeba konzerva lančmítu z Německa obsahovala vepřové maso, zatímco v Česku bylo v totožném výrobku maso nahrazeno drůbežím a vepřovým separátem. Výrobci však toto často argumentují tím, že složení výrobků je založeno na různých preferencích zákazníků v jednotlivých zemích. Průzkum z roku 2015 však zjistil, že dvojí kvalita potravin vadí 88% českých spotřebitelů a pravým důvodem je spíše snaha výrobců šetřit. Podle návrhu eurokomisařky pro spravedlnost a ochranu spotřebitele Věry Jourové bude nezákonné prodávat potraviny ve stejných obalech, ale s jiným složením v různých zemích. Dámy a pánové, děkuji vám moc krát, že jste se podívali na tohle video. A jako vždycky, když se kouknete do popisku, tak tam máte odkazy na všechny zdroje, ze kterých jsem čerpal. Já jsem Parky a uvidíme se společně zase u dalšího videa. Čau!